Jen tak spořádat 10 000 kalorií je opravdu debilní nápad. Jen tak spořádat 10 000 kalorií během 24 hodin je ještě debilnější nápad. Nemusíte se o mě ale vůbec bát, po celou dobu tohohle videa jsem pod dozorem dvou trénovaných profesionálů, kteří by se o mě postarali, kdyby se cokoliv stalo. Máme 11 hodin a 31 minut, přátelé. Trošku jsme zaspali, ale jedeme na první jídlo dne. Já už jsem nějakých 15-16 hodin nejedl, takže jsem extrémně vyhládlej. Myslím si, že sežrat 10 000 kilokalorií za 24 hodin nebude tak obtížný. Dobrý den. My si tady tykáme, jo? Počkej. Ty vole, den, čau, nazdar. Hledáme něco, co má nejvíc kalorií tady u vás. Nějakou úplně brutální kalorickou nálož, za který se poseru. No tady jsou většinou jako zdraví. No tak to já se tady nemůžu dneska najíst, tak to já zasedu. Dobrý den, já jsem se vás chtěl zeptat, jakou tady máte nejkaloričtější položku? No jasně, nějakou brutální nálož. To víte, leto končí, já si potřebuji užít. První jídlo dne, kuřecí šiš z bageterky, 595 kalorií. Solidní snídaně, stačí to rozhodně nepůjde, ještě si půjdeme pro nějaký desert. To je ranec dobrý. My samozřejmě nechceme, abyste si mysleli, že to fejkujeme. Tudíž všechno, co v tomhle videu uvidíte, že jim, já actually jim a taky dojím. Já jsem pašík a mě prostě musíte věřit. Jaký pak léto, ty vole, jaký pak katy do plavek, ty sračku. Pořádně se najez. Ty mamrde! Teď jsem zněl jak výkrz na hrkámu. Uděláme tohle ještě 18krát a máme hotovo dneska. Obrovským pomocníčkem v dnešním videu budou tekutý kalorie. Půjdeme třeba do jump parku, ne? Let's go swimming, let's go golfing, tell them to bring the yacht out. Vy už tenhle trik znáte, půlku pepsiny a půlku malinovky. Zkuste to, je to raketa. Takovýhle kelímky teďka budu muset dát aspoň 3. Myslíš si, že tímhle videem někoho obtěžujeme reálně? Reálně byl jsi někdy v Erotic City, kam? Erotic City! Zase! Další Erotic City! Někdy musíme udělat nějakou spolupráci s nima. 3 tyhle kelímky pepsiny budou mít 0,9 litru. A 0,9 litru 400 kalorií, kámo. Co znamená, že po dobití 3. kelímku budeme mít první tisícovku za sebou. Což je 1/10 celý challenge, kámo. No, teda. Jdeme na nějaký desert? Nějaký fakt přepal, jo, úplně. Já nevím, tak ten dortík vypadá docela. Jste takový hodně fresh. Jste hodně fresh, co? Tady jsme zdraví, tady děláme freshe, kámo. Já potřebuji kalorickou bombu, já chci cípnout dneska, já chci prasknout. Vracíme se zpátky, jdeme si pro oreový shake do Burger Kingu, protože jsme zjistili, že jeden ten shake má 460 kalorií, kámo. To je na posrání. Dobrý den, poprosím vás 2 Oreo shakey. Děkuji vám, o kalorický challenge. Děkuji. Přepíšu hodnoty, 528. Parádní, moc krát díky, krásný den. Kamera, dej si, taky si dej. Já dělám taky challenge, akorát se u toho netočím. Ale tohle prase dělá každý den. Začíná toho jídla být fakt hodně, kámo. Tenhle kanál bude mít 1 000 000 odběratelů třeba do příští středy. Při nejhorším. Že jo? Mám tam jít sám? Ty šejky jsou fakt úžasný Burger Kingu, kámo. Zelená, pojď. Zelená. Petře, máš zelenou, pojď. Dělej. Teď skoč tam. Hop. Stejně jdeš na červenou. To je píčus. Teď jsme se přesně dostali do té části videa, která by byla většinou sponzorovaná. Teďka bych tady sedl, představil bych sponzory, poděkoval bych jim, ale to se nekoná, protože žádný sponzory nemáme. Tudíž jediný způsob, jak můžete podpořit tvorbu dalších videí tohohle rázu, je třeba zakoupení merče, které je naprosto... Damn, what is that, bro? A druhý způsob, který ještě taky můžete použít, je členství. Prostřednictvím tohohle screenshotu bych teďka chtěl poděkovat všem 4 členům kanálu. Jste skvělí. Mimochodem, kdybyste chtěli, tak jsem úplně rebuildnul celý členství, tak se na to podívejte. Teďka jsme tady chillovali, já jsem trávil a koukali jsme na Moriho video, jak reaguje na naše fast foody. Ty vole, Ogi, můžu být tvůj kameraman, prosím, někdy? Já si nejpříští video, kurva, ty mě pozvě tam, vole. A jelikož jsme dneska na Moriho zapomněli, tak mu zavoláme a zeptáme se ho, který meal bych si měl v dnešním videu ještě dát, abych hitnul ten 10k goal. Nazdar, nazdar, Mori, děláš něco důležitýho? Tvojí mámu. Výborně, já jsem zrovna odešel od tý tvojí. Děláme challenge, že musím sežrat 10 000 kalorií v jeden den.
Já jsem si myslel, že by se ti to líbilo. A teďka ti dávám tu sílu vybrat mi další žrádlo, který sežeru. Můžeš si vymyslet cokoliv, co je hodně kalorického a já to teďka půjdu objednat, sežrat nebo uvařit. Objednej si řízek, k tomu si objednej čokoládu, tu čokoládu rozezej v rendlíku a pak si polej tím řízek. Ty seš tak skvělý, kus, to nemyslíš vážně, ne? Ty si doma polejváš řízek čokoládou. Já jsem pojel celý čokoládou. Ten řízek namáčí do té čokolády. Díky, Mori. Mori. Řízek s čokoládou, to se úplně posral. V tomhle košíku se momentálně nachází minimálně 8000 kilokalorií. Jo, můžete se sem podívat. Vidíš to? Jo? Většina z toho musí být sežraná do pár hodin. Kolego, on se pobleje a posere. Jo. Už je odpoledne, zapadá sluníčko pomalu a já jsem furt na těch 15 stovkách, mám hlad jako blázen. Jdeme se do toho hned teď pustit, tohle jsou makadamové ořechy, tohle z toho balení má 150 gramů. A dle kalkulačky a tabulek, jenom tohle balení těch makadamových oříšků má 1109 kalorií. Dám tě ochutnat jednu, víc nemůžu, protože mi to nebude vycházet na gramy. Ty budou asi dobrý, co? Takže jsou extrémně tučný. A tohle byl nejkaloričtější monster, který jsme v tom obchodě našli. Jenom tenhle monster má přes 350 kalorií, takže když spojíme tady ten monster s tady těma makramovýma oříškama, máme další 15 stovku. Jdeme dál. 3K, přátelé. Jedeme teďka k Petkolovi na byt, vyzvednout nějaký důležitý věci. Já tady po cestě schramstnu tyhle ty 4 tyčinky, mám tady 2 marsky, 2 snickersky. To by dohromady mělo dělat necelých 1000 kalorií, tak... Dobrou chuť asi. To bude ještě problém. Neboj, Honzo, už jsi ve třetí. A nemáme ten skurvený řízek. To je prase. Ještě ty máš karamel udržky. Je strašně, chámo. Se stane končí, dalších 240-250 kalorií. Já mám pocit, že už mám mozek zalepený karamelem. Kde se tady bere, kámo, tolik krásných ženských zrovna, když žeru 10 000 kalorií. Po těch 10 minutách mi ta Marska fakt bodla, ty vole, fakt jsem na ní měl chuť. Je trestný sníst za volantem 2000 kalorií během 10 minut. 4000! Z 10. Já jsem z toho cukru jak naspeedovaný, já jsem v životě neměl piko, kámo, ale připadám se jak na piku z toho cukru. Mně už je tak zle, kámo, tady je majolka. Nakupuju, ne, přede mnou, kámo, důchodkyně, plný košík žrádla, já říkám. Dobrý den, prosím vás, můžu vás přeběhnout, já hrozně spěchám. Ne, my taky spěcháme. Už to přišlo, já se tak strašně těším. Uvidíme, ty jsi tady byl, viď. To ses fakt posral, ne. Já potřebuji větrák, kámo. Kámo. No vidě, už mám hovna i na chodbě. Čau, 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 čau. Pokračujeme dál, máme tady 1 litr koly, už mám docela žízeň, takže jdeme na to. A jeden kalorický fun fact pro vás, co jsem se dozvěděl při zapisování k dnešní šílenosti. 1 litr koly má na kalorii přesně jako 2 marsky. Teď jste o něco chytřejší a já o něco tlustější, píka, už nemůžu dýchat ani. Fun fact, 1 gram oleje má 9 kalorií. To je fakt hodně. Peťo, ještě krok zpátky. Dobrý, co tu máme dál, co tu máme dál? Jo, vlastně furt děláme tohle. Kámo, zandej kombo z hoba a já ho udělám. Prostě klávesovou zkratku. ASDDA. Nechcete vědět, jak je tohle točený. Míl číslo 1 je hotový. Tady je jeden burger, 750 kalorií, dalších 750 se tamhle připravuje. Tady v tomhle je asi 4000 kilokalorií. To se samozřejmě naporcuje. Šílený, kámo. Nakupování, točení a připravování celého tohohle videa zabírá mnohem víc času, než bych sám chtěl. Přede mnou leží dalších 1500 kalorií v těchto 2 burgerech, tak nebudou chuť. Jsou domácí, kámo. Jsou úplně skvělý. Máslová briožka, 200 gramový hovězí plátek masa, k tomu cheddar a anglická slanina, to prostě ty kalorie dělá úplně samo. Hlavně ty kalorie jsou ten flavor. Člověku docela vyhládne po celém dní. Z
tou kolou jsem právě hitnul 5000 kalorií, jsem v půlce. Reálně ještě dvě záchodové pauzy a budu zase v pohodě, si myslím. Jako s tím záchodem se to docela dá kombinovat, ale první burger dan. Pět a půl, dva burgery, až dopiju tu kolu 6000. Hned naloju novou 500, novou kolu litr. Teď se mě můžeš zeptat, jak se cítím. Napíč, díky za optání. Máme vybitou kameru, jestli se vypne, přísám, že tenhle burger dožeru. Padne. Právě jsme mluvili s chatem GPT. Nenechte se zmást tím, co ukazuje moje trouba. Je 22 hodin a 39 minut a chat GPT mi řeklo, že jelikož potřebuji z tohohle jídla teďka vytlačit 1500 kalorií a tohle jídlo má 3800 kalorií a váží 1600 gramů, tak do tohohle talíře teďka musí přijít 630 gramů téhle pochutiny, takže to odvážíme. Kámo, já už nemůžu. Ty vole, je to hodně. Já furt nemám dopitou tu kolu z těch burgerů. Čumě, já ji dopiju přímo před tvými zraky. Ty tekutý kalorie fakt nejsou problém, teďka si hned naleju další litr koli k tomuhle. 660, to je moc. 644, to je taky moc. Já dám 633, protože jsem co? Protože jsem frajer. Ještě tady máme řízek. Kluci, můžete si nandat ten zbytek, tohle je vaše, to já už dneska v challenge nepotřebuju. Co hledám? Kolu. Cola, cola trinken und Fortnite spielen. Sag ich Fortnite und trink Cola. Yippie! Další litr koli. To je strašný kopec. Je v tom špenát, takže je to vlastně dietní jídlo. Nutno říct, jsou v tom bukatýny dovezený z Itálie, což je pasta, těstovina. A má to skoro třikrát tolik kalorií na 100 gramů jako normální špagety. A se vším tím sýrem je to tak strašně těžký jídlo. Honza bleje v přímém přenosu. Jsem to radši zapl, kdyby se popnul do talíře, jak to máme na to čas. Děkuju. Why are we still here? Just to suffer. Why are we still here? Just to suffer. Řekni mi, vole, až to zapneš. Je to třeba, to běží. Aha. Kolego, tak na tohle se fakt nedá dívat. Tak kokot. Tak kokot. Já proč čekám, až se povleje. A strašně doufám, že to bude do toho talíře. Víš co? Ono je to všechno v hlavě. Toho jídla je málo. Já to vyhraju, já to zvládnu. Jo, jakoby. Není toho málo. Já vám přečtu, co všechno mi chybí, jo? Aby ten dnešek vyšel na 10k, tak musím sežrat tohle jídlo, dopít kolu, dát si 100 gramů kotlíkovek, 100 gramů marlenky, 100 gramů skytlsek a řízek s kolou. To už se bavíme jenom o 2 kilech jídla. Řízek s čokoládou. Ten tam jsem, jo. Jsi říkal s kolou. No řízek, no, tak ho budu. Kámo, na mě to fakt jde. Bez nich. V tu chvíli vím, že to sníš, kámo. A nejenom, že to sníš, ale vím, že budeš tím víc, že se ještě budeš přidávat svý pár. Jdeme si dát doping, tak jdem hned. Tak jo, přátelé. OK. OK, přátelé, tak jsme tady po dopingu a já se jdu pustit zase do toho jídla. Já mám pocit, že to na mě všechno spadne. Jsem takový nakloněný tady. Kluci, mám to. Mám to jídlo. Jídlo je ve mně, dojídám. No a potom jídlo to je kolik? 7,5. 7500 kalorií, tady dopijím těch dalších 500 a budeme na 8000. Jenom to všechno opravdu trvá, protože máme 23,29. Kluci, děkuju, bylo to výborný, už to nikdy nechci vidět. 8000. Skytlost? Já si dám hodinu nebo dvě voraz teďka. Já asi budu blejt. Asi určitě. OK, stop, tady bych to pauznul a šel bych pokračovat třeba ve vaření. Teďka si chci nachystat víc pokrmu najednou, mám tady 100 gramů skytlsek. Tak, 100 gramů skytlsek, 100 gramů chipsů, to je strašný, to jsou chipsy. A třetí míl jsou tyhle marlenka kuličky, které jsou úplně extrémní kalorická bomba. Podívej, to je dobrý, to vůbec není hodně, to jsou 4 kuličky. Už máme sice po půlnoci a další den, ale pro nás je to den pořád stejný, my pořád natáčíme. Jenom v tady těch skytlskách je teďka 404 kalorií. Tohle je extrémně dobrý, extrémně.
Na ty skittlesky jsem se upřímně těšil, ale je to strašně sladký, strašně s tím zápasem. Ještě tady furt je nějaký zbyteček, už to nemůžu ani vidět, nic z toho. Co kdybych to prostě zapil? Poslední várka skittles. Sorry, tady se vybila kamera, tu poslední hrsku skittlesek jsem samozřejmě dožral a jdeme dál. Další a konečně už můžu říct i jedna z posledních pochoutek dnešního dne je 100 gramů marlenkových kuliček, máme hodinu 56 ráno. A pokud se nemýlím, tak tady v téhle misce mám teďka naložených 409 kalorií. Tak ty jsou fakt úžasný. Strašně sladký, kolega už odpadl. Tohle je asi nejlepší meal dnešního dne. Poslední kulička. Ta marlenka doopravdy byla jedno z nejlepších jídel, co jsem v životě jedl. Prostě představ si, že tohle řekne člověk, který během předchozích pár hodin sežral asi 9000 kalorií, kámo. Zkusíme se posunout. OK, tady to bude ještě nadlouho. V téhle místnici na mě právě čeká 100 gramů bramburku, což dohromady dělá necelých 600 kilokalorií. Po tomhle mílu už bych měl mít hodně přes 9000 a tam už by ta dnešní challenge mohla konečně skončit. To je fakt zážitek, páni. Nejenom, že mě bolí už úplně celá držka, ale mám bodřený patro, na jazyku mu vyskakují pupínky, je to šílený. Poslední tekutá kalorie dnešního videa je Monster. Ten by měl mít nějakých 300, necelých 300 kalorií. Tohle je reálně ta nejtěžší challenge, kterou jsem v životě dělal. Sašo, bacha, máš vedle sebe plechovku. Neschoď, nehybej se, jo? Jo, tu plechovku schodil, ale já jsem ji chytil tak rychle, že ty škody byly naprosto minimalizovaný. To si děláš, kurva prdel. Kámo, 86 kg jsem na váze neviděl od minulého roku reálně. Já jsem za jedno tohle video přibral 3,5 kg, kámo. Mě strašně. 2 hodiny 19 minut a mě čeká zbytek úplně předposledního mílu a já jsem dostal úplně druhou sílu, druhou chuť to sníst. Aby se to do mě všechno vešlo, tak jsem se samozřejmě musel vyprázdnit, ale vím, že to dneska prostě dokončím. Ne, to by bylo podvádění, to my tady neděláme. Jo, šité říze, to je nakoneč. Kámo, já jsem měl na začátku videa tak strašně moc síly. Víš, já jsem si myslel, že to fakt bude snadný. Uznávám, pár kapek tam zůstalo, ale je to prázdný. Což by nás mělo dostat na necelých 9,5 tisíce kalorií. Poslední věc, která mě čeká, je Moriho řízek s čokoládou. Dám to za jakoukoliv cenu. Budu potřebovat zase chviličku. Teďka zbývalo už jenom uklidit domácnost a vrhnout se až do samotného finále. 2:28, kluci tady sehnali řízek s bramborovou kaší. Aby všechny počty vyšly do 10 tisíc, ten řízek musí mít 100 gramů. Splněno. A půlka téhle čokolády musí vážit alespoň 40 gramů. Splněno. Tyhle dvě věci jsou poslední dvě věci, které mě dělí od splnění téhle nejtěžší challenge, kterou jsem kdy dělal. Teď už jenom stačí udělat horkou lázeň té čokoládě a řízek v tom vymáchat a ten sníst. A je splněno. 3:21 ráno a já si myslím, že jsem ready na úplně poslední míl. Mori, seš čůrák. Kámo, to je tak odporný. Vodu, kámo. Ty jsi to fakt sežral. No všechno ne, kámo. 10 000 kalorií, kámo. Za asi 15 hodin. A tak o 5 kilo těžší. Na začátku videa 82,9 kg.
Za dnešní video 4 kg do plusu. Video jsme dokončili přesně ve 3 hodiny a 33 minut. Mám strach z toho jít spát. Nevím, jaká bude noc. Uvidíme se ráno, já jdu spát. Máme tady poslední update. Tohle byla rozhodně ta nejhorší a nejtěžší věc, kterou jsem v životě udělal. Momentálně máme 10 hodin a 54 minut následujícího dne. Já jsem neskutečně rád, že tuhle tu věc už nebudu potřebovat. Budu strašně moc rád, když tohle video podpoříte lajkem anebo zvážíte podporu kanálu zakoupením merče anebo členství. Já vám hrozně moc děkuju a ode mě to dneska všechno. A co, budeš dneska něco jíst? No, absolutně ne, už dneska nejídlo fakt nemám ani kurý jde tady. Jseš prase. Pár kalorií ještě nikdy nikomu neublížilo.